Tak poetická hudba a tak prozaický tento nonc. Něčím se živit musím, než si pro mě přijde princ pohádky. Leč ta komedie, pánové, mluvila jsem o princi. A vy ze sebe děláte šašky. Tady je cítit klich. Škrob, kamarádi, škrob. Tohle si ovšem nežádá prince, ale žoldnéře. Vy jste ale čísla, pánové. Nepodceňujte lidi. Natáhnu se na zámek a složím vám k nohám třeba kastelána. Kastelán je fousatý a hlavně ženatý. To takhle jeden gobelín. Mají jich tam 34. Znáte svoji cenu. Já vám přinesu to nejlepší. Tak? Nepřehánějte, pánové. Ale my skutečně můžeme všechno. Miluji činy, ne slova. Přátelé, život za princeznu. Já si myslím, že ona to vlastně ani nebude loupež, když to šlohneme pro vás, ne? Náš zámek hlídá můj děda. A ten se umí Sukovicí nějak ohánět. Ne, Vejtahové. Uvidíme ženskou a načechráme se jako mochomůrka mezi hřiby. Ovšem takovou fešandu zase nevidíme každý den. Před vlastní ženskou je chlap jako unavený. Ale pro cizí? Ukradne třeba i gobelín. Tak proč si ho sliboval? Já? No a kdo? Ty. Já? Ty. No dovol. Dali jsme si slovo a slovo dělá... Maléry. No, pojďme, opřu se o dveře. A co když je v nich to, ten budič zlodějů? A snad hlásič, ne? Ale buď slovíčka. Nekecej s ním a běž přitlačit. Teď v noci. Pozve se sirena a budeme se schovávat zase někde v kůrníku. No jo, ale zaváháním ztratíme moment překvapení. Hlavně je tu zima, prší a vůbec. Počkej, a co takhle po vokapový rouře? On by ani bleskosvod nebyl k zahození, že to by chtěl jít napřed k cirkusu. My jsme vzorný kolektiv. No a zapomínáme, že jsme ve 20. století. V každém okně je zabudovaná fotobuňka. No právě, a na techniku 20. století musíme jít zase čím? Technikou 20. století, jdeme. Cítíte opuštěnou mrtvolu? Spíš upíry. Právě je jejich hodina. Neslyšíš, jak si brousej zuby? Já mám strach. Ty kobeliny snad za ten strach stojí, ne? Tak půjde. Vlez mi na záda. Prosím tě, podívej se na něj. Teď si uděláš kýlu. No, to je pravda.
Mám? A co když mě klepnou? A stojí to vůbec za to? Štěstí nám přeje. Nikdo tu není. Tady v náměstí mají unikátní sadu 5 koberců z francouzské manufaktury. Bové, no z konce 17. století. No to je obrovská věc. A to, když se nám podaří čárnout, no tak má to věno. No, to je hezky. A co náš podíl? Naše konto. Přece jsme nepřišli krás pro sebe, fito. My máme vyšší poslání. My chceme osvobodit princeznu. A k tomu přece potřebujeme velké věno. Tak dělej, natáhni se a sundej to, než někdo přijde. A počkej, počkej. A to když to k tomu molí? Je, molí. Vůbec, co tě držím? Pánové, vy ztrácíte odvahu. Kluci, nechme to radši viset. Ať je to pro všechny. Nezdržuj a dělej. A nestačilo by pro ní uříznout jenom cípek? Nestačilo. Musíme ukrást 5 kusů, celou sadu. Jinak to nemá tu pravou hodnotu. Mně to říkal jeden profesor. Profesor se taky může mailit. Tenhle? Bedna. On říká, že to má nevyčíslitelnou hodnotu. Aha, takže nám za to nikdo nic nedá. A kdo si to od ní koupí? No, když bude chudá, mohla by si vzít mě? Tebe? Tebe? Mě by si vzala. Tebe? Mě? Tebe? Ne, mě by si nevzala. To spíš tebe. On je dlouhej. A dělej! Už mě jistě balí ten nejvzácnější. Už ho nikdy neuvidím.
Nezdá se vám, že se ten satyr na nás nějak divně šklebí? Mám? Nemám? Mám? Nemám, mám, nemám. Nemám. Musím. Pánové, to je balanc.
Ano, má, s tím je něco napadá. To bychom se měli naučit, to budeme brzy potřebovat. No, to máš pravdu. A naši kmý ploše je to obzvlášť obtížný. No právě. Z cesty. Pozor, pravý pozor. To. Vydrž. No? No, dobrý. No, a teď, teď pozor. A, bratři, pomoc mi, pane. Skřítkové uvodření, pidivý žlíci z rosy. Na tomhle zámku se nikdy nestrašilo. A jedinou vraždu tady skutečně spáchal zahradník. Ukažte se, nebo bude zle. Tůle. Jsem strážce zámku a užil jsem přiměřenýho prostředku. Já ale za nic nemůžu. To všecko on. Šalovničku! A kde je? No tamhle. No co pak vy ho nevidíte? Tak to vy dva? Ještě je tu prosím jeden. Kde je? Co tady děláte? Vy jste byl na vojně nejmým kaprálem. Řekl jsem ticho! Tak mluvte. Tak vy se nepřiznáte. Řekl jste ticho. Řekl jsem ticho, ale myslel jsem tím mluvte. Pozor! Jste zlodějové a basta. Jo, holečkové, dneska jsou všecky naše zámky pod zámkem. A kdybyste i nakrásně chtěli něco odnést, tak vůbec nic neprodáte, protože máme všecko zaevidováno. No jo, ale my byste... Ticho! Teď budete tancovat podle mé píšťalky. Za všecko může ta ženská.
Která ženská? A vy koukejte zmizet, holomci, nebo nás do továrny nepustí. Dobrý večer, dědo Zajíbíši. Děvu, Franto. Ty se moc nesměj. Znáš ji? Neznám. No ale oni říkají... Že říkají, já je neznám. Nezapírej. Jsou to postavičky k popukání. Jestli jsi mě zkoušela, tak jsme spolu. No, zavřu je až z černají a tebe. Já věděla, že tě nedoběhnou. Samozřejmě, že nedoběhnou. Ale co je moc, to je moc. Už tady nejsou. To je moc, to je moc. Tak přece tě doběhli. Nás. Zmizeli i s mým špagátem. Lup se jim nepovedl. A můžete přijít ještě jednou. To s váma jinak zatočím. A s tebou si to vyřídím doma. Dědo, nebyli to nejhorší kluci a byla s ním alegrace. Vem si radši rychle prvního svobodného chlapa z továrny. Ať už se ta tvoje krása konečně udá, jinak mě ti tvoji amanti utrápí. Dědečku, dělám všechno pro to, aby si byl mladý. Dělej radši hezký koberce, aby nás ještě za 300 let chodili naši potomci obdivovat. To by po nich, dědo, nesměli lidi šlapat, ale jenom se na ně dívat, jako na ty tvoje gobelíny. No tak ať se na ně dívají. Však jsou hezký.